Bacha, jej dál od něj, on ti to zamázne na flek. Tady se něco hoď majáky normálně. Ale bacha na něj, kluci. Bacha na něj. Tohle je na donucováky. Ale, budeme v klidu, jo? Dobrý večer, dobrý večer. Co se za mnou táhnete, chudávka, z vás brečí, vole? Já vám to všechno vysvětlím. Ty jsi na píči! Vrtění, vole! Ty hovado zastrojím! Hajzlové! Svině šikarozní, vole! Tak ho uchyněte, jo? Uchyněte ho! Varšanky, vole! Skurvení! Proč to dělají oni? Nenávištěle hajzlů, vole! Komunistický šmejdy, bolševický, vole! Přestaň mi lámat ruku, šmejde! Určitě ne, za to, jak se chová, určitě ne. Zavolej policajty! Zavolej policajty! Dej mi pouta, nedám mi tu kriple ruku! Ne? Jautek, šurák! Zavolej policii, nimi! Ale zavoláme staťáky. Šmejděle! Skurvení! Dobytko! Přestaň mi lámat ruce! Tohle vám neprojde, vy kurvy! Co děláš? Co mi do té ruky jde krev? Ty magore! Ty nulo! Bolševický kurvy! Přestaň! Co s mnou dělají? Pakavý mrdaní! Lámete mu ruku! Tak ať se uklidní. Lámete mu ruku, teď to neslyšíte, že ho to bolí! Má se chovat jako člověk. Víte? Zloděje! Gaunery, vole! Klidu, nikdo mu nic Araby, vole! Tak se uklidní a je to. Žádný, vole! Nic tu nevyřešíte! Šikanovat, vole! Člověka! Jde mu oboláme! Už mi ty poutarej, ty idioté! Lámete mu ruku, nechte Stát bude do prdele! Vy hlupáci! Tomu jenom přispíváte! Jo. Araby, vole! To všechno vy necháváte bejt! Slušní lidi šikanujete, vole! Prasata! Skurvení! Za to můžete vy! Za to můžete vy! Městská Proč policie se za mnou Praha. táhnete jako svráp? Skupina taxi. Kolínský! Jsme na Brněnský na To je v Výpadovce. píči, co? A co těch miliard tady? Kousíček. Za mnou se budete srát! Kousíček. Tady Zavolají policii, taxikáře. že mě napadli Problém s měšťáci! ním. Děkuji. Hlupáci. Vycvičený nímandi. Díky. Kreténi, co? Přestaň! Židobolševického Matrixu. Mrtvýho Větnamce mám v kufru. 2 kilo drog, vy idioti. Jste si debilů blbě. Na Araba a na Negra tohle neuděláte. Na ty gaunery, ty Nemám rád, mafiány. jo, mám. Sviněl se vám do ksichtu. Šikanujete národ. Barchanti. Hlupáci. Jo, jednou vám to ten národ spočítá všem. Vy svině. Krejete tady ty grázly. Ty gaunery, vole. Slušný člověk je bez práce. Vy šmejdi! Chcíp bych radši než žít v tomhle státě. Když s tou kamerou do hajzlu, ty Vylízte z auta a chtěl jste šmejde. nás napadnout, pane. Já se na vás řvát, když s tou kamerou do píči. Proto jsme vás omezili na osobní svobodě. Člověk nic neudělá, vole. Vynervujete ho a skončí takhle. Dej mi ho. Do píči s Na tímhle Pankráci státem. pořád jdou tu aréně. Zavolejte policii! Jsme Českou večer- policii zavolejte! Jdi do hajzlu, ty nulo. Vy jste měl tyhle dva, jak tě seřeže každá holka, ty kreténe. Rozcílíte chlapa. Nic neumíte. Nic jste v životě nedokázali. Šikanujete tenhle národ. Už aby tady byla jiná vláda. A vy půjdete do prdele. Poslouchejte mě, prosím vás. Poslouchejte mě, prosím vás. Neposlouchej. Poslouchejte mě, Je to odstupte. vycvičený magor. Odstupte, jménem zákona odstupte. Ty zákony jede, ty jsi nula, ne zákon. Klidněte se, pane, No bavíme kam mi se s vámi přijde slušně. pomoct? Kam vy to dotáhnete? Střílejte rovnou do těch lidí. Ale to tu... Chudáci! Je ta policie! To je svoboda a demokracie. Špinavej jsem, zničený drahý boty mám. Jestli jste nějakým způsobem napadnul. Já jsem mi řekl, ať mě nechají bejt, táhli se za mnou jak smrezlevný Kolínský. Co to je tohleto? Furt za mnou. Holka brečela, pojďte se jak dopadla. Co mám mrtvýho Větnamce v kufru? Vy tyhle úchyláci se tady na nás hojili? Místo aby chytali ty gaunery, co tady rozkradli celý stát. Že za váma jeli. To je snad úplně jedno. To je v prdeli s tímhle státem. Mám do hajzlu všichni. Všichni ty vole. Dáme se producírou s drogama šmejdi, Větnamci, nelegální kripové. Vy budete šikanovat nás? Klidněte se. Víte, ten blbeček furt vysílá a jde do hajzlu. Nevysílám, natáčím, to je přesně obrácený postup.
Tady na mě. Kreténa jeden! Uklidněte se. A tě nechaj bejt! Uklidněte se, seďte Pořád v klidu. mi strká kameru do Seďte v ksichtu. klidu, seďte v Proč klidu. mě nenechá Buďte bejt? v klidu, bavíme se s váma slušně od začátku. Šikanujete moji holku, Seďte v nechte nás klidu. bejt! Kretén s kamerou, vole, debílek! Chodí tady a sere mě jenom! Uklidněte se, pane. Blbeček, jinde by se neuživil! Nímant bez vzdělání! Šmejdi hnusný. Tak to byl zákonný důvod, že jo, proč jsme vás poutali, ale já jsem tam jenom, jak vám ta hlava padala, jestli nepotřebujete lékařské ošetření, jo? Pít chcete, dobře, děkuju.